lidí se snáží. Šlapeme se Škodovkou 180 a s Krystalem 120. 121. Valtra se nám minulou půl posrala. Tancovat nahoru. Běž takhle zapružit nahoru. No, to je nejlepší. Trošku sprchlo a vypadá to, že teďka za chvíli začne taky trošku pršet, taková přání, co jsem měl. Po špičce! No? Když blbosti jak jenom u nás. No, tak. No a znova! No, já jdu radši šlapat normálně. Tak včera večer tady sprchlo. Tak se vyrazili, že tady hnedka vedle na poli. Máme seka, tady jezdí s mačkačem. Obrací to, no, dává to k sobě. Schazuje to. A potom je tady někde řezačka. A jo, tam jedu. Budeme ještě do večera. A už nám jde skůru. Jezdí klasický složení 72 Grand Super 77.
Valtrou, že to jde krásně, jenom třeba zjede páčky. Tady to už šlape málo kdo s takovýma strojema. Na pohled je to krásný, ale... Den, dva, 14 dnů třeba na siláži, jestli nechtěl. A my tady siláže neděláme takhle do rámy. My děláme do baku, všecku siláž. Ona se tady dává nahromadu akorát tak se nám. Ještě třetí souprava, ale ta dneska nejezdí, protože to je na blízko. Není potřeba. Černou.
that's kind of...